Panežském klášteře můžeme až do 17. února 2013 vidět výstavu dětských výtvarných prací nazvanou Po stopách Konstantina a Metoděje. Děti je vytvořili pro celosvětovou humanitární organizaci Na vlastních nohou Stonožka, která se stará o pomoc nemocným a postiženým dětem doma i ve světě. Jde o práce dětí a jsou to díla, která se tematicky vztahují k Cyrilu a Metodějovi. Celou akci vymyslelo a zorganizovalo hnutí Stonožka, bez kterého by se to nikdy nepovedlo. A i pro nás v Národní galerii je to vlastně takové milé osvěžení a kurátorský počin úplně, řekl bych, z jiného světa, než jaké jsou normálně u nás zvykem. Avšak o to milejší to byla práce a nutno říci, že spolupráce jak s dětskými tvůrci, tak s organizátory této akce pro nás byla radostí. Jsme dělali jednoho Cyrila. Cyril a Metoděj, to jsou určitě naši nejvýznamnější lidé našich dějin. Donesli k nám vlastně naši řeč, naše písmo, takže to bylo prostě něco neskutečného. Bylo velmi zajímavé kreslit, i když velmi těžké některé ty detaily. Kdyby oni tu nebyli, tak bychom vlastně nikdy nebyli tak vzdělaní, nechodili bychom do školy a nebyla by vlastně ani tahle výstava, na které teď jsme.